Čau, já bych vás to všechny dneska přivítat u našeho cvičení. Dneska si dáme pěknou půlhodinku, dáme si to tady na bradlech od Leberta a doufám, že se vám to bude líbit. Bude to pěkný cvičení na doma. Tak, pojďme začít rozcvičkou. Kroužíme hlavou, pomalu. Na druhou. Celý ruce. Tak, super, na druhou stranu. Pěkně pomalu, ramena tlačí pořádu, mírně do strany. Teď se to pěkně rozejme, lokty. Na jednu stranu. Na druhou. Zápěstí. Na druhou. Tak, ještě to bude pěkně. Z levého linka rozjedem. Na druhou. Tak, do hlubokýho džepu. Půjdu se do toho posadím. Odpočinu. Srovnám záda hlavu. Koukám lehce před sebe. Bude ruka na zem, rotace zpátky, jo, druhá, pěkně, zupáknem, ještě, tak, super, tak budeme teďka ještě na zem, dáme si takovýto pěkný set. Udělám si zase, řekněme 90 stupňů úhel kolenou. Jdeme pomalu na tu přední nohu. A lehká. Dozadu. Zadní noze. Tak znova. Dozadu. Vystřídám. Tak srovnám a jdu dopředu, jo. Zlehka zase. Super, tak, jak jsem zmínil, dneska máme tady bradla, lebret, už jsme zase začali dnešnickýma cvikama na zahřátí, pak každým tom kole budeme trochu přidávat do tempa a do obtížnosti. Začneme takovým lehkým kruháčkem, to znamená první kolo, klasický kliky, takhle v náklonu, jak tu bradla vidíte. Do toho pak v podstatě budou přítahy, záda, pěkně s pokrčenýma nohama a pak si ještě dáme dřep pěkně s tlakem a nebo jenom s výdrží, jo? Takže připravme, pojedeme to v tom kruháčku, řekněme 45 sekund, jo? Tak tady zase důležitý srovnat si záda, spevněný zadek, ramena pěkně tlačíme k pasu, jo? Dělám se lehce před sebe v nádechu. Super. Ještě chvilku. Super. Super.
Pecká. Tak pomalinku se přesunu na zem, jdeme do toho přítahu. Tady je důležité se držet vždycky ty záda v rovině, spevněnej, takovýhle pěkný přítahy, jo? Tak, jeden. Fajn. Výdech. Fajn. Nekrčím ramena. Super. Pauza. Jdeme do toho squatu. Jo. Takže čapnu. Čapnu ten jeden. Pěkně takhle k sobě a půjdu, jak mě to škodíte do dřepu, jo? Tak, časomíru, jeden. Tak. A výdech, jo? Super. Ještě jeden. Pauza. Super. Odpočinu. Na druhý kolo. Jo. Druhým kole trochu stížíme. Druhým kole pojedeme klik na jednom náklonu. Přitahuje zatažený nohama ideálně a ten dřep pojedeme s tlakem, jo. Tak se napijte, kdo potřebujete. Tak jo, jdeme na to. Připravím. Pozor, jedu. Kdo samozřejmě chce, může to střídat s dámským, jo? Výdechem nahoře. Pecka. Pauza. Přítah. V tom přítahu si dávajte klidně mezi pauzy dole, jo. Tak to vám připravím do pozice a jdu. Hop, hop, odpočinu. Srovnám, jo. Nádech. Hop, hop. Jde. Prvním. Super. Bomba, pauza, jdeme do toho dřepu. Tak, čapnu a jdem.
super. Time, ještě jeden. Hezky. Odpočinu. Vydecháme. Vyklopejte ruce, nohy, hejbejte se. Pojedeme další. Tak, teďka pojedeme dipy s dopomocí. To znamená, pěkně si nechám pokrčený nohy a pojedeme takovýhle krásný dip, jo? Pak na záda přítah pojedeme pěkně lehký, takový spíš dynamičtější. Tady a pak ještě bude výpad s rotací. Hop, na jednu, hop, na druhou, jo. Tak, jo, jdeme na ty dipy. Tak čas, to na to, pomáhám si pěkně. Dělám se lehce před sebe, nekrčím ramena. Ramena pořád dolů a dozadu, jo? Hezky. Nádech dolů, výdech nahoru. Super. Pauza. Jedeme ty přítahy, jo? Tak, čapnu. Jdeme. Pěkně, procítěně. Zase ramena hezky k pánvi a dozadu. Super, výpady budou z rotací, jo? Tak jdem. Nádech dolů, výdech nahoru. A pauza, hezky. Odpočinek. Vydecháme. Napijte se. Máme si ještě jedno kolo. Takovýhle úplně pohodový. Tak jo, připravme, pozor a jeden.
Tak, hlava v prodloužení. Pěkně brzdím to dolů. Kontrakce nahoru. Pěkně, furt v kontrakci ten sval, se neodpočíne ani na sekundu. To je ono. Pauza. To samý toho přítahu. Pořád to tam držím, pořád tam svírám ten sval, jo. Tak jen. Tak, časomíra. Jdej na moře. Výdej, nádej. Super, vydržím. Bomba. Tak, výpad, jo. Stavěný furt to břicho do toho. Pauza, bomba. Odpočinu. Tak, ještě si dáme další věcičku lehkou. Lehce na břicho, spíš takový gymnastický prvek. A do toho si dáme lehce nějaký ještě další. Takový jezdíme tlak na horní část, na ramena, na horní prsa. Tak jo, pojďme na to. Takže ten cvik se tam bude sporu pěkně, držím to tam. Zlehka, držím furt abdominální tlak. Jo, to je tam to klíčový. A furt se snažím držet, nepropadat se v ramenou, jo? Tak, pojďme. Time. Tak. Super. Dívám se před sebe. Super. Tak. Ta pauza. Tak, jdeme dál. Dáme si teďka ten klik, pěkně, ale v takovýhle pozici háčku, jo. Pomalinku dolů, pomalu nahoru, jo. Tohle z toho teďka pojedeme, zase plus minus těch 45 sekund. Hlavně v klidu, nespěcháme, jo. A je.
každý rozsah svého pohybu, co zvládne, jo? Výdech je nahoře. Super. Odpočinu lehce, jo? A zase jdu znova. Tak, připravíme. A jedeme. Máme poslední takový jenom 30-40 sekundový pauzy a ty samý kola, jo? Ramena. Super, ještě chvilku. Bomba. Tak, zase to přesunu lednu. Tak, jdeme na ně. Aspoň těch 10 dejte, to se jde o to pořád, konstantně udržovat napětí, tlak u veškerých těch cviků, co jsme jeli, jo? Takže furt zatínám prznou fázi, zatínám další fázi tlačící. Tak jeden. Výdech. Výdech. Super. Nádhera. A znova ještě jedno to samý. Vydechám. Tak, spravíme se na poslední double, pak půjdeme na stretching, jo? Tak, jdem. Super. A pauza. Krása. Tak. Tak, jdeme na to. Nádhera. Super. Odpočínám, jo. Tak, napijte se, jestli potřebujete.
Tak, jdeme na zem. Natáhneme si nohy. Jdeme na špičky, jo. Tomu každý samozřejmě něco zvládne. Nehrbit se do toho. Když začnete takhle. Kotníků. Tak, motýl. Pořád celý dám rovný záda, nehrbíme se u toho, ramena dole dozadu. Ještě. Tak, zase ruce doprostřed, srovnám. Tak, jedna noha. Dva. Hlavu. A dvou. Tak, lehneme na záda, přitáhneme koleno. Hluboký nádej, hluboký výdech. Strany. Tak, druhá. Tak, sedeme na kolena, na paty. Tak, uvolním se do toho. A do záklonu lehce, jo. Tlačím břicho na paty. A pomalu postupu rukama, co zvládnu, jo. Tak, zpátky. Ruce na zem. Super. Ráda, přátelé. Tak, tohle to byla taková kratička, 30 minutovka. Takového domácího cvičení, ideálního pro to, když prostě přijdete odpoledne z práce domů, utahaný, nechce se vám dopravovat do fitka, máte tady rodinu, musíte řešit každodenní povinnosti, boom, takže se tam frknete tu 30 minutovku, jste fresh, když to budete dělat takhle pravidelně everyday nebo off day, super. Tak jo, mějte se, čau.